Ahoj lidi, dneska se podíváme na exponenciální funkce. Pokud jste zvažovali kariéru v průmyslu zbraní hromadného ničení, tak tohle video je obzvláště pro vás, protože se exponenciální funkce vysvětlíme na příkladech množení bakterií a rozpadu radioaktivního materiálu. Jdeme na to. Jeden z prvních typů funkcí, na které jsme narazili, byly lineární a kvadratické funkce. Ty byly typické tím, že jejich předpis byl dán polynomem, ať už prvního stupně, pokud se jednalo o lineární funkci, nebo druhého stupně, když se jednalo o kvadratickou funkci. Exponenciální funkce nebo exponenciální závislost je typická tím, že svoji nezávislou proměnou má v exponentu nějakého čísla. Takže exponenciální funkce typicky jsou 2 na x -tou, nebo jedna polovina na x -tou. A zrovna u těch dvou zůstaneme a na vysvětlení praktického dopadu té exponenciální funkce jsem si vzal na pomoc dva takové neobvyklé příklady. Zlý jazykové by mohli říct, že šahám do šuplíku zakázaných zbraní, protože se dneska podíváme na dělení bakterií a radioaktivní rozpad. Když vezmeme tu bakterii, tak bakterie i buňky v našem těle se množí dělením. To znamená, že ta jedna buňka se vlastně rozdělí vejpůl a vzniknou z ní dvě nové buňky. Na začátku v nulté generaci máme tedy jednu bakterii, a v první generaci, tedy při prvním dělení, z této bakterie vzniknou dvě ceřiné. Dalším dělením z každé z těch bakterií vzniknou dvě nové. V další generaci zase z každé té nové buňky vzniknou dvě nové. A takhle bychom mohli pokračovat dál a dál. Každopádně vidíme, že to množení je celkem rychlé. Dalo by se říct, že po každém dělení se to množství bakterií zdvojnásobí. Protože tady na začátku jsme měli jednu, tady dvě, tady už vidím, že máme čtyři a tady v této generaci už těch bakterií máme osm. Kdyby se dělilo dál, tak v další generaci by těch bakterií bylo 16. Dalším typem exponenciální závislosti Tentokrát klesající je rozpad radioaktivních látek. V čem spočívá? Dejme tomu, že máme jedno kilo nějakého materiálu, který je radioaktivní. To znamená, že atomy těchto prvků už jsou složeny z takového množství protonů a neutronu, že už se neudrží pohromadě, rozpadají se na nějaké lehčí prvky a při tomto rozpadu vypouští velké množství záření, ve kterém není radno se moc dlouho opalovat. To, co tady potřebujeme vědět, je ten mechanismus té přeměny. Protože každá ta radioaktivní látka má takzvaný poločas rozpadu. U téhle naší látky budeme uvažovat poločas rozpadu jeden rok. A to jednoduše znamená, že za rok se rozpadne polovina té látky, polovina té hmoty. To znamená, že když jsme měli na začátku v roce 0 jedno kilo té látky, tak v jednom roce už té látky budeme mít jenom půl kila. Ve druhém roce se z toho půl kila rozpadne další půlka, takže už zběde pouze čtvrtina. Ve třetím roce z té čtvrtiny se rozpadne další polovina, takže už zběde pouze osmina kila. Takže vidíme, že množství té látky, které jsme měli na začátku, nám takto klesá. A můžu si také všimnout, že i kdybych tu látku nechal rozpadat do nekonečna, tak teoreticky z nich furt něco zbyde. Z té jedné osminy kila se rozloží další polovina, pak další polovina, zase další polovina, ale vždycky něco zbyde. Takže vždycky by mi tu měla zbyt aspoň trocha toho původního materiálu. Nikdy by tady ten graf neměl protnout tu nulovou čáru. Takže příklady exponenciální závislosti máme a teďka už se můžeme podívat spíš na ten matematický pohled na věc. Vezmeme si konkrétně tu funkci y rovná se 2 na x, kterou jsem tady demonstroval na množení těch bakterií a do tabulky si zapíšeme některé funkční hodnoty. Začněme třeba od jedničky. Víme, že dvě na prvou je 2. 2 na druhou to jsou 4. 2 na třetí je 8. Teďka co se té nuly tyče. Jakékoliv číslo, tedy jakýkoliv základ, co není nula, na nultou vždycky vyjde 1. Až si zakreslíme tu funkci, tak to bude zjevnější. Teďka půjdeme do záporných oblastí. A co se stane, když za x dosadíme minus jedničku? Respektive, co to je 2 na minus 1? Není to minus 2, ale víme, že záporné číslo v exponentu znamená převrácenou hodnotu. 2 na minus 1 je vlastně 1 lomeno 2 na 1, tedy 1 polovina. Když tady vemu 2 na minus druhou, tedy za x krosadě minus dvojku, tak dostaneme 1 lomeno 2 na druhou, tedy jednu čtvrtinu. To samé s minus trojkou. To tady dostaneme 1 lomeno 2 na třetí, což je jedna osmina. Když si tuto tu závislost vyneseme do grafu, tak dostaneme graf, který je popsáno vlastně touto křivkou se kterou jsme se ještě nikdy nesetkali a tento tvar budeme pojmenovávat jako exponenciál. Můžeme si všimnout, že ta exponenciála tady v těch kladných hodnotách x velmi prudce roste a naopak v těch záporných hodnotách velmi pozvolně klesá, ale vidíme, že ona se přibližuje k té ose x, ale nikdy ji nepodkročí. To je ten případ, jaký jsme měli vlastně tady. Osa x je v tomto případě asymptotou té funkce, a s asymptotami už jsme se setkali u lineárních lomených funkcí. Víme, že to jsou přímky, které nějakým způsobem vymezují tvar té křivky. A ten graf ji nikdy neprotne. Taky zde vidíme ten specifický bod o souřadnicích 0,1, který jenom potvrzuje, že 2 na 0 je 1. Pokud by vás zajímalo, jak je možné, že ta exponenciála nikdy neprotne tu osu x, tak Kdybychom šli třeba do hodně záporných hodnot, třeba bych si dosadil 2 na minus 100, takže na x bych dosazoval minus 100. Tak pro počet té funkční hodnoty si můžeme přepsat tenhle ten zápis jako 1 lomeno 2 na 100. To znamená, že jedničku dělím fakt strašně velkým číslem, ale když to vydělím, tak mi nějaké malinkaté číslo vyjde. I když bude fakt malé, tak nikdy to nebude nula. Proto ta exponenciála nikdy neprotne osu x. Teďka přijdeme k té druhé funkci, kterou jsem tady zmiňoval, a to bylo jedna polovina na x, která je vlastně reprezentována letím radioaktivním rozpadem. Máme tady zase vypsané některé hodnoty x a zkusme je dosadit do té funkce 1 polovina na x. Začneme nulou, protože víme, že cokoliv na nultou je 1. Fajn. Teďka jedna polovina na prvou. Ta brnkačka to je jedna polovina. Jedna polovina na druhou je vlastně jedna na druhou lomeno dvě na druhou. Jedna na cokoliv je furt jedna a dvě na druhou jsou čtyři. Takže jedna polovina na druhou nám vyjde jedna čtvrtina. Když dosadíme trojku, tak jedna polovina na třetí je vlastně jedna lomeno dvě na třetí a dvě na třetí je osm. Takže tady nám vychází jedna osmina. Teďka pojďme do té obtížnější části, a to budou zase záporné hodnoty. Co je jedna polovina na mínus prvou? No tak, když je něco na mínus prvou, tak je to převrácená hodnota. To znamená dvě lomeno jednou, což je dvojka. OK. Co je jedna polovina na mínus druhou? No tak, když je to mínus, tak převracíme a necháme to na plus druhou. No a dvě na druhou jsou čtyři. No a když tady máme jednu polovinu na minus třetí, tak je to vlastně převrácená hodnota na třetí. 2 na třetí je 8. A vidíme, že tady ty funkční hodnoty nějakým způsobem vycházejí obráceně. Když vememe graf, tak vidíme opět graf exponenciály, ale teďka je jenom přehozený zprava doleva. Vidíme, že ten graf klesá, když jdeme s x do kladných hodnot a naopak, ten graf roste, když jdeme z x do záporných hodnot. Je to dané tím, že tady, podobně jako tomu bylo u toho radioaktivního rozpadu, když zvětšujeme x, tak vlastně násobíme jednou polovinu. Což je vlastně to samé, jako kdybychom dále dělili dvěma. Stále zmenšujeme hodnotu toho čísla. Teďka je ale otázka, kdy teda platí tenhle graf a kdy tenhle graf. Všechno závisí na základu té exponenciální funkce když se tady už shodneme na tom, že v každé exponenciální funkci musí být zahrnuto nějakým způsobem číslo na x, přičemž tomu číslu říkáme základ, tak pro ten základ platí určité podmínky. Pro všechny exponenciální funkce platí, že ten základ musí být kladné číslo a zároveň ten základ nesmí být jednička. Kdybychom totiž měli funkci y rovná se 1 na x, -tou, základ by byl tedy jednička, tak ať za to x dosadím cokoliv, tak bych dostal jedničku jako funkční hodnotu, protože jedna na cokoliv je prostě jedna. Takže ta funkce by nebyla exponenciální, ale takto konstantní. Tento tvar má exponenciální funkce tehdy, pokud základ je větší jak jedna. Takže to jsou funkce typu 2 na x, tou, 3 na x, tou, 10 na x. Tou. Naopak tento tvar má exponenciál tehdy, pokud ten základ je mezi nulou a jedničkou. Záporná čísla se nedovolují, takže takovýhle tvar můžou mít funkce jako jedna polovina na x tou, jedna třetina na x a tak dále. Kdybych měl něco říci o vlastnostech exponenciální funkce, tak pro Oba dva případy platí, že exponenciální funkce je vždycky prostá, protože každé y lze dosáhnout pouze jednou hodnotou x. Jinými slovy, když tu udělám takovouhle rovnoběžku se směrem osy x, tak vždycky dostanu jeden průsečík s tou funkcí. Potom obě dvě jsou omezené, ale nikdy nemá žádný extrém. Vždycky. Ta funkce může ještě někam dál růst, respektive někam dál klesat. Ten tvar té exponenciály není nějak symetrický, takže exponenciály nikdy nejsou liché ani sudé funkce, a protože to jejich chování se nějak neopakuje, tak ty funkce nejsou ani periodické. Pokud ten základ je větší jak jedna, tak ta funkce je rostoucí, pokud ten základ je mezi nulou a jedničkou, tak je funkce klesající. Málem bych ale zapomněl na to téměř nejdůležitější, a to je definiční obor funkce. Ať už se podíváme na jeden nebo druhý typ té exponenciály, tak já nejsem ničím omezený v tom, co bych mohl dosazovat za x. Takže definičním oborem jsou reálná čísla, a pokud ta exponenciála není nějak posunuta, což si probereme v příštím videu, tak v tomhle základním postavení je její obor hodnot od nuly, které nedosahuje, to jsme si řekli, že vlastně tu lineu y rovná se 0 nikdy neprotne, až po nekonečno. Nakonec jsem si připravil pro ty z vás, které zajímá propojení matematiky i s nějakým všeobecným přehledem a jinýma vědama, takovou vsuvku o exponenciálním růstu. Sem tam můžete zaslechnout, že naše spotřeba zdrojů nebo lidská populace na Zemi exponenciálně roste. Do tohoto grafu jsem vynesl tři závislosti y rovná se x, která reprezentuje lineární závislost, potom x na druhou, což je kvadratická závislost, a dvě na x tou jako ta závislost exponenciální. Tady ta lineární závislost reprezentuje něco, čemu bychom mohli říkat stálý růst. Takže pokud bychom třeba, já nevím, s obratem firmy rostli každý rok o 100 000, tak to je stálý růst. Vůči tomu, když se podíváme na ten exponenciální růst, na tu exponenciální závislost, tak tady se to tempo růstu neustále urychluje. Třeba takováhle závislost by odpovídala množství dat na internetu. Jsou některé odhady, které říkají, že každé dva roky se množství dat na internetu v sumě zdvojnásobí. A takhle by vypadala ta závislost těch dat v čase nebo podobně jako populace na Zemi. V posledních pár desítkách letech ten růst taky připomíná exponenciál. Takže ve chvíli, kdy se mluví o exponenciálním růstu, tak je to zatraceně rychlej nárůst. Funkci y rovná se x na druhou jsem tady dal už jenom pro srovnání, které ukazuje, že ten exponenciální růst přebíjí i ten kvadratický. Ta funkce roste rychleji. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů a to jak na kreslení grafu funkci, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ ať už na písemku, nebo na maturitu z matiky. Měj se.